Město z Lega, svět pirátů nebo přehlídka robotů, to vše si mohou prohlédnout návštěvníci výstavy, která je teď k vidění na zámku Chvaly. Naše výstava Svět kostiček představí ve dvou zámeckých patrech exponáty z více jak 750 tisíc kostiček Lego. Návštěvníci se mohou těšit na velké Lego město s kolejištěm, s vláčkem, který jezdí přesně na čas, a také na další exponáty z řad produkce za 40 let výroby společnosti Lego. Zkrátka tak nepřijdou ani starší ročníky, které ještě pamatují počátky této oblíbené stavebnice na našem trhu. K vidění jsou i starší kousky. Máme tady i historické kousky, které už společnost Lego nevyrábí. O to jsou možná zajímavější, zvláště třeba pro sběratele. Nadšení budou určitě i rodiče a nadšen bude každý, kdo někdy z Lego kostiček stavěl, protože ty exponáty jsou opravdu úžasné. Máme tady několik dioramat. Aby se děti nemuseli jen koukat, ale mohli si i se stavebnicí pohrát, jsou na výstavě připraveny také hrací koutky. No je to super tady. My jsme byli se podívat tam vzadu, tam jsou postaveny různé tematické výstavičky, takový malinký mini výstavy. Já už jsem teďka četl tady tohleto, jak se to pohybovalo, ta linka. Je to strašně zajímavý. Člověk by neřekl, že to je tak starý, no prostě, ale už to bude skoro i 100 let. Za chvíli se toho dožijeme. A prostě myslím si, že si přijde na svý úplně každý, protože tady je od každého kousek. Svět kostiček je putovní výstavou, která se vždy přizpůsobí na míru institucím, které o ní mají zájem. Na zámku Chvaly bude expozice k vidění až do poloviny dubna.